TV. Ahoj, tady Zuzu TV a dneska jsem tady s Aneškou. Aneška je tady, chudinka musí klečet na kolínkách, protože Aneško, ukaž, když si sedneš na zadeček, jak to vypadá. Ježišmarja, ona tam není vůbec vidět. Tak zatím jsme Anešku poprosili, jestli by vydržela takhle, aby jsme ji viděli. Ale já to samozřejmě za chviličku dám na stranu a Aneška si v klidu bude moc vyrábět, protože dneska máme holky vyráběcí video. Mega želatina, mega slizou, mega bublina. Dostali jsme vánoční balíček, holky. Máme tam dopis. My si dneska vyrobíme, protože vidíte, že tady máme vánoční obrázky. Co tam, holky, třeba je za obrázky? Třeba balóny, dárečky, Santa Claus, vločka, perníček, lízátko, sáně. Sněhulák, zvonek, krolnička, vánoční stromeček, tady to. Tady ta věcička. A vy si už očíčkama vybírejte obrázky, které se vám líbí. Já taky. A tady u Anešky máme právě tu mega želatínu. A jaký tam máme, Aneško, barvy? Zelená, fialová, bílá, modrá spíš. Červená. To je taková hněda. Jako bordo nebo hnědá. Nějaká hnědá. A zlata. Takový laděný barvy do vánočních barev. A já jsem vám vedle, Zuzanko, připravila ještě od Mega Slizouna takový vánoční barvy lepidel. Máme tam, Zuzanko. Takový stříbrný, zlatý, zelený, červený, takový... Já jsem tam dala tohle růžový, víte proč, holky? Protože to je lepidlo. Vůně sušené. Přesně tak. Co se na Vánoce peče? Cukroví, takže tady jsou sice sušenky, ale vůbec nevadí, ono to je vůně prostě cukroví, takže to jsme si tam přidali. A Aneško, řekni nám, co je tvoje největší přání od Ježíška. LOLka. A Zuzanko, tvoje, prozradíš, co si nejvíc přeje? Jo, takový boty, který mají jako vevnitř kolečka od brusly, a když uděláš takový tak oni se brusla nebo co vytáhnou. Jasný, můžou to být buď to boty, nebo brusle. Tak to si nejvíc přeje Zuzanka. Tak uvidíme, holky, jak jste byli hodný, jestli ten Ježíšek vám to tam nadělí. A holky, proč mezi sebou máte tu bílou nádobu? To je na to. Protože tam se dá obrázky a ono si to jakoby odlepí. Ano, ale my to nebudeme dávat jenom do vody. Víte, co tam ještě musíme dát do té vody? Tady. Jo, tady ty aktivátor. Krásky. Ano, tady ty bílý pytlíčky, to je aktivátor. Já vám ještě přečtu ten dopis. A Zuzanko, teď máš důležitou úlohu. My tady máme od Mega Slizouna dopis, tak nám ho přečti. Milá Zuzu, posíláme ti na vyzkoušení další novinku. Zimní mega želatínu. Doufáme, že si užijete spoustu zábavy. Třeba vám ukrátí čekání na Ježíška. Přejeme tobě i celé rodině krásné prožití adventu. Mega Slizoun, mega želatínu. Ano, a taky Anešce, že jo? Protože Mega Slizoun nevěděl, že s náma bude vyrábět Aneška to. My jsme si vymysleli, až když nám přišel balíček. A Zuzanko, ještě ukaž tam, co nám tam přidal Mega Slizoun nebo mega želatína. Tady to... Tady tu na tričko. A nebo taky třeba na kšiltovku nebo něco. Ano, kamkoliv se může označek připnout. Aneška už má vybraný obrázek. Já taky. Takže jsem si vybrala tady to. Taková, Takže my si dáme na stranu lepidla, dáme si aktivátor do vody a dáme se do vyrábění, holky, už si to tady rozebíraj. Takže my jsme si dva pytlíčky dali do té nádobky, toho aktivátoru. 800 ml vody a holčičky už mi ukazují, co se vybrali za obrázky. Já pojmenuju Pepa. Já Brumík. Brumík. Takže můžete se, holky, do toho pustit, jestli máte vybráno. A až bude namalováno, tak dáte do vody a mělo by nám to stuhnout. Jdeme na to.
A teď jdeme dělat druhý. Se nám to tam aktivuje. A co jste si vybrali za obrázky, nevím, holky? Já jsem si vybrala vločku. Králí zátko. Já teď dělám kouli na stromeček a dělám trošku zelený, protože jsem ji ještě nikdy nepoužila. A já mám tady tu vločku. Zimní vločku modrou. To je druhý obrázek. Protože to má těžký. Jo, mám to hodně těžký, ale už to budu mít. Tak, mega želatýnu máme hotovou. Zuzanko, přisuň to kousíček, ať to vidíme, ty krásné obrázky vánoční. Takže takhle nám to tam ještě schne na papíru. Nádhera, moc se vám to, holky, povedlo. No a my jdeme na ten vánoční slis. Aneško, už jsi si vybrala barvu? Já jsem si taky vybrala. Já jsem si myslela, že budeš dělat tu zelenou, jak jsi říkala, že má maminka oblíbenou. Rozmyslela jsi to, uděláš si červený? Jo. Můžete si udělat i 2-3 slizy, holky, jak je to na vás? Hustý. Zuzanko, ty budeš dělat ten voňavej? Jo, udělám i červený. I červený. Tak holky, pojďte na to, no. Já jsem holkám nabízela i třpitky, který máme od Mega Slizouna. Ale nechtěli, že chtějí takhle bez třpitek. Tak dobře. Teď se musíme dát aktivátor. Tak holky, takový krvák to je, že jo? Jsou to Vánoce tohle. Jo. Zuzanka chtěla ještě přidat pěnu. Chcete si tam přidat pěnu? Jo, mega pěnu? Tak já vám ještě dojdu pro mega pěnu. Takže máme tady pěnu, mega pěnu. Zuzanka si vybrala bílou a Aneška růžovou. A dáme do toho pěnu. Holky, takhle, řekla bych, že z vánočního slizu máte valentýnský. Jo, nebo spíš takový jakoby letní šejk. Ano. Mně se na tom líbí taková ta barva a taková ta příjemnost. Je to příjemný, když to mačkáš. Je to vlastně antistres, holky, že jo? Je to antistres. A hlavně se mi na tom líbí ta vůně. Jo, teď vy tam máte ty sušenky, to vánoční cukroví, holky. Já úplně zapomněla. Jinak připomínáme, že Mega Slizoun má samozřejmě i vůně do slizu a ty my tady máme taky. Tak já chci vůně. Tak já jdu pro vůně, holky. Já taky. Holky, já jsem proto došla, my tady máme od Mega Slizouna. Ještě spoustu věcí. Máme tady kuličky, máme tady třpitky, máme tady nejrůznější vůně, barvy, krabičky. Je tam toho hodně. Takže my jsme si vybrali vůni jabka, protože se to používá do strůdlu, anebo se ještě vykrajuje hvězdička. Rozkrajuje se jablíčko, ano. A já vím, jak to z toho rozkrajuje hvězdička. No. A Aneško, proč jsi vybrala zelený kuličky? Protože ho má mamča ráda a aby jakoby... Má ráda zelenou, jo? No a aby si to třeba mohla někdy i prozkušíkovat a koukat na tu hezkou barvu. Když ji třeba bojí zlobit, tak aby se uklidnila, je to takový antistres, viď? Zlobíš někdy, Aneško? Jo, určitě. Jiný musí zlobit. Protože to by pak nechodil čert a pak by zase mohly být rozmazané. Aneško, a byl u vás čert? A co řek? Nic neříkal, on mluvil jenom Mikuláš a Andílek. A co řekli Mikuláš a Andílek? Že... Mikuláš říkal, že jsem nebyla úplně až tak moc hodná. Aha, ale dostala si něco, dal ti něco. Jo. Co jsi mu zaspívala nebo řekl? Za naší běhají tu raraši. Koulí svoje oči, až se hlava točí. Z pusy pouští dým, to já dobře vím. Ale na mě nemůžou, vím, že nemám duši zlou. Lucifer, ať promine, zajděte si pro jiné. Hezky.
My, protože ještě nekončíme, s váma se sice rozloučíme, ale holky se rozhodly, že si udělá ještě jeden, ten vánoční slib. Tenhle se myslím povedl hezky, mega želatýna se nám taky krásně povedla, dnešní video s Aneškou nás bavilo. Aneško, přijdeš zase? Jo, tak jo. Určitě ráda. A chceš pozdravit někoho, Aneško? Určitě budu pozdravovat moji kamarádku Emičku Semirádovou a ještě pozdravuju taťku a mamču. No to je jasný. A dědu a babičku Chrpovi, protože moje druhá babička na to moc nekouká. Ale taky ji můžeme pozdravovat, to je jedno, že nekouká, ona se to dozví. A děda taky, ne? Jo. Já chci pozdravovat moji kamarádku Vanesku, protože neviděla video, kde ji pozdravuje. Takže zdravíme Anešky kamarádku Emičku, Zuzanky kamarádku Vanesku, všechny babičky, dědy. A víte, holky, koho ještě musíme pozdravit? Naše fanoušky! Naše fanoušky, takže my zdravíme tyhle naše fanoušky! Jdeme si hrát se slizem. Pokud se vám naše dnešní video líbilo, tak dejte like, odběr. A mějte se slizově krásně a podívejte se na Mega Slizouna, mají tam spoustu zábavných věcí. Ahoj! Tam dám možná tak. To je jak nos? Podívejte se, co ty holky tady dělají, to vám sem ještě musím dát. Oni z těch slizů normálně dělají úplně nějaký... No nevím. Trám to tady. Přesně. Jébuch. To tady budeme muset uklízet. To teda budeme zase muset uklízet. Kdo to asi uklidí? Maminka.